Bez problémů, Viva pushuje mid a tady přichází oficiální scénario a vidíte, kde kupředu, má tam i rybu. A asi ultimátka zachrání si tady se, dokonce ještě Tiber z dvou hráčů, aby ťák musel odflešnout pryč projektory, které směřují do Semike versus Totko Kuningas. Vypadá, že Semike má problémy, tady ještě si tyhle tyhle žádkaři mají co říkat, aby ťák se vrátil. Pozor na Sidariho, který má taktéž malou killing spree pro Vivu. Vody přispěchala ve vší parádě, odnáší taky jeden kill. Heist má sice plné životy i nějakou tu manu, chce si odchytit aby ťák, ale mě by se pozor, protože aby ťák je stále dost feedly a je také bětiného supporta. Semike boje o svůj život, má za sebou aby ťák ten, ale měl na práci úplně co jiného. Abiťák se pouští do tohohle AV carry, souboj na ostří nože, vyhrává Abiťák svým double killem a 11-1-5. Ace pro český tým.